Víte, já tady žiju už hodně dlouho. Vlastně od doby, co to začalo. Je to tady hezký. Hlavně lidi tady moc neotravujou. Možná je to tím, že už jich moc nezbylo. Ale vlastně se za to můžou tak trochu sami. Nebyli připravený. Já patřím k těm pár lidem, co připravený byli. A to je důležitý. Díky tomu radioaktivnímu dešti mi tady dokonce začaly růst banány. Moc se jim ale teda nedaří. Já bych neměla tohle, tuhle masku, ani bych nemohla chodit ven. No a proč si myslíte, že to tolik lidí nezvládlo? Víte, já něco takovýho čekala už hodně dlouho. Proto taky skladuju tyhle masky a ostatní bordel do apokalypsy. Je to taková zkouška odolnosti. Přežijou jen ti nejsilnější. A vaše děti vám nechybí? Nově i v dětských velikostech. Revoluce v ochranných maskách pro každou příležitost zvyšuje vaše šanci na přežití o 236%. Kupujte nyní a dostanete zdarma i vak na mrtvoli. Ministerstvo zdravotnictví varuje, tyto masky nejsou určeny pro používání v ohni a extrémních podmínkách. Dlouhodobé používání masky může zvyšovat riziko rakoviny kůže. Dle občanského zákoníku v sekci hygienická nařízení paragraf 4 3. odstavce nejde tyto masky propagovat jako ochranný prostředek.